Kopec Hostibejk využili kralupští turisté už po deváté k pořádání závodů v běhu do schodů. Ideální běžecké počasí přilákalo na start 66 běžců. Jako šestistý účastník v historii běhu vyběhl na kopec zároveň i nejmladší účastník závodu Metoděj Málek. Při běhu na Hostibejk musel každý zdolat 187 schodů na trase dlouhé přes 300 metrů a výškový rozdíl kolem 50 metrů. Většina běžců se zúčastnila závodu do hostibejských schodů již po několikáté, ale jako každým rokem i letos přibylo i několik nových nadšenců, kteří se rozhodli vyběhnout schody poprvé. Soutěžilo se v 10 věkových kategoriích, nejvíce bylo mužů starších 20 let, těch startovalo 19, a v kategorii dívek od 10 do 13 let startovalo 12 děvčat. Zatímco většině lidí trvá výstup na Hostibejk kolem 5 minut a ještě se přitom zapotí, nejrychlejší borci vyběhnou schody za 70 sekund. Vítězem letošních závodů se stal Vítek Procházka časem 1 minuta 10 sekund. Pouhé 2 vteřiny za absolutně nejrychlejším časem, který shodou okolností také drží on. Dalších vynikajících časů dosáhli Jan Kareš, Tomáš Kolmistr, Jan Procházka, Jana Pavlíková, Aneta Kolmistrová, Romana Vejrostová, Vítek Vaněk, Zuzana Jílková a Adriana Palková.